začnu u tebe, jo. Tak vypadá to zatím velice dobře. No, a posledně už ne. Jo, nebyl, tam chyběl. Ahoj, Janičko. Čau. Oni to přinesou, neboj. Protože když to bylo minule, tak to bylo tyhle adresy, jsem říkala, nemáme, tak to prostě mě netoč. Máme. Hejte, jednak teda pozdravuji a omlouvala se Alena Blažků a Jarka Drozdů, že jsou nějak jako nemocní. Potom se omlouval Míra Janku, protože to vyšlo úplně na stejný den, 2. listopadu. A oni mají vždycky nějaký mušle. Nějaká spolek s mušlema, je to nějaký důležitý. Takže ten se omlouvá. Teď takovou jako, dodám takovou jako smutnou věc od toho minulého srazu, co byl před 5 lety, tak už teda přijde Pavel Flajsi, Katka Altmanová a teď 25. Katka Altman taky zemřela. A teďko 25. října Irvečka, Irena, takže tím pádem se samozřejmě jenom vzkazuje, že prostě tohleto po dlouhé nemoci a tak dále. Takže to je takový smutný. A teďko k tomu dneska. Jednak tamhle máme zase seznamy, tak prosím vás, jenom kdyby tam bylo něco špatně, tak si to opravte. A mám tam ještě dál WhatsApp, jestli máte, kdo používá WhatsApp. Jo, někoho už tam mám, jestli ano, tak to tam připište, protože to je nejsnažší věc. Takže to bude tam. A teďko, asi půjdeme hned ven na schody, tam se nejlíp fotí. Jo, a my jsme udělali fotku, protože někdo bude teda odcházet dřív a pak už nebudu říkat nic, jo? Takže to by bylo. Nebude světlo. A děvčata, asi někoho z děvčat. Kdyby někomu scházely 2 fotky třídy z 1. stupně, tak se mi asi sebrala, já mám tady prostě 2 fotky 2krát, tak se potom, kdyby někdo, tak se potom podívejte. A než si ho to vydá, tak
uděláme tu fotku a pak už to bude. Všichni ven. Aby mi nestálo Toho totiž zkazili rodiče. Ty mu koupili prostě všechno. Tak já byl taky jediňáček. Ale prostě tam do toho investovala babička, dědeček, technička. vzali teda i mě, jak jsme jeli. Tak kdybyste to teď měli, ne? Traktor. Takže nyní odcházíme na focení. Aňkovka a Koldinovka. Jo, vlastně byste tam bydleli všichni Tady už asi ne, takhle spíš až takhle, aby se to nešlo. Jirka je malej, ten jde dolů. Já se přidám teda, jo, ale ještě jsem chtěl, že to může být dokud. Jak jsi říkala, takže by to tady... Nevyfotil byste nás? No, já jsem si to myslela. Vejdeme se tam všichni. Určitě. Pán určitě čekal. Já se někam nezařím. Já jdu tady. Pojď, Anuště taky. Tady mám 7, 2, 3, 2, 2, 9, 6, 4, 5. To je nějaká administrativa. Takže někdo ještě nedostal a někteří už ochutnávají. A Michael dost.
Přeji dobrou chuť. Děkujeme. Aby to tam taky bylo slyšet, proto to musím říct. Jo, děkujeme nápodobně. Počkej. Takže taky přeju dobrou chuť. Arno, ještě polož to, nebo tě na to šla. Mě ještě nepřinesli, já mám tu panenskou svíčkovou. Takže Ivona už se loučí s náma a je 19 hodin. Mohla vydržet díl. Dokumentarista? No. Takže nyní se s náma loučí Vlastička za Svobodna Hochové. Takže zde probíhají diskuze. Já jsem měl výzvot. Možná úplně znáš. Už teda spásal se to. Dobře, oběsil psa, oběsil se. Já říkám, že nejsme. On byl psychicky nedobrý. Já doma, víš? Aha, no vlastně tady si nedala takový nějaký tu dietu. Tak jo. Tam se celý léta, ale já už tam ani nespím. Vždycky jedu jenom Až pojedeme přes Kolinec, tak se No, to víš, že jo, tak není problém. Bejžovej pivovar za barákem. Zastavte se určitě. Tak jo. Včera jsme byli ve vodě, 12. Takže teď se s náma loučí Eva. 12. Jako král, a ne.
Za Sušicí. Ale papa. No, to už, to by právě Tak, ahoj, mějte pěkně, ahoj. Nastává velké loučení. Čau, hele, a říkali teda, že Jo. ztratila se mi propiska. Ne, tady je. Takže naše setkání pomalu končí. Ale my ne, no. Já jsem Takže za rok. Tak až se příště zase vidíme zdraví. Jo, určitě se uvidíme. Čau. Ahoj. A co má ty? Filmaři. Takže ještě udělám poslední záběry. Už nás zbylo málo. Kluci řekli, potřebujeme právě bohužel teď se přihlásil tam a že taky se bude vzdávat, že na tady tak chtěl něco Takže jsme se domluvili za rok, že se uvidíme. ano, Tak se zase všichni těšíme. Tak se domluv se ženou. Jako kdyby si chtěl ty fotky poslat, Tak jo. tak já je můžu poslat ženě. Na WhatsApp. To není problém, jo? To jako Takže, číslo. To se si domluvil, samozřejmě musíš se... takže dnešní shledání bylo krásné a tím pádem teďko skončím. Děkujeme za návštěvnost.